Proč nesnášíš romantiku, ty hloupák rychle ledu? Použij Livin Fen. Není jen na vlasy, funguje na všechno. Rozmrazila jsem s ním maso. To je síla. Jo, Fen, za všechny prachy. Řekni to svým kamarádkám, ať je máme skrt. Jo! Díky mi píše. Ahoj, Runiová. To jsem já. Posílám ti věci, které potřebuješ na naši silvestrovskou oslavu. Takže si přece jen budete o půlnoci volat. To je prima. Budeme řvát jako těhotný narval. Pít jačí mléko z poháru a zatančíme si tradiční kmenový tanec. Umělé kožešině. Začíná to znít divně. Jo, ale kdy ti naposledy táta koupil jačí mlíko? Neoblíkneš si to, že ne? Tundra, tundra, bány je, tundra, tundra, bány je, tundra, tundra, bány je. Zabilo by tě, kdybys mi koupil jačí mlíko?